got me high. With you, I don't feel lonely. Got my eyes mesmerized. Oh, pour a drink, feel the rush. Every time you hold me, pull me close, I do your touch. Oh, I just can't help it. When I give in to it. Time, it just stops moving. Stops moving. Ahoj, já vás zdravím u nového videa a v dnešním videu bude opět vlog. 2 týdny jsem opět nevydala video, protože jsem nestíhala a jsem strašně moc ráda, že jsem se k tomu dostala dneska. A dneska je hodně speciální den, protože bude hodně nabitý a bude takový pro mě dobrodružný a jsem celá nervózní, aby všechno klaplo. Moje nejlepší kamarádka slavila 9. dubna, což bylo v úterý, myslím. Teď se nejsou jistá, ale 9. dubna slavila své 21. narozeniny. A vzhledem k tomu, že jsem mi minulý rok tak jako, ne že odbyla, ale prostě neudělala jsem pro ní nic jako speciálního a já ráda svým jako blízkým a kamarádům dávám něco speciálního, tak letos jsem se rozhodla, že jí to udělám fakt jako ve velkém a udělám jí obrovskou radost, protože moje kamarádka opravdu dře, bývá často v práci, nemá moc času na sebe a dnešek bych chtěla věnovat jenom jí. Takže já za chvíli vyjedu do Olomouce, kde v jejím bytě, je to také složité, ale v jejím bytě udělám vlastně takovou tajnou oslavu. Ona je doma u svých rodičů teďka a já vlastně pojedu do Olomouce, kde má ten byt, tam jí udělám tu oslavu, přijede tam ještě jedna naše kamarádka společná a ukážu vám, co jsem pro ní koupila. Takže koupila jsem jí takhle úplně nádhernou obří kytici. Musím říct, že ta kytka jako něco váží. Takže jsem jí teda koupila takhle nádhernou kytku, je tu nějaká koperetinka, je tu nevěstin závoj, ona miluje naprosto slunečnice, tak tyhle tu má a je to fakt jako obří kytka. Jestli to uvidíte, tak tady je to fakt jako tlust, je fakt hodně velká a doufám, že z ní bude nadšená, protože je fakt krásná a je hodně barevná a tak. No a já tady už jsem si ráno udělala ledové kafe, protože dneska ho budu hodně potřebovat. Já totiž, jak se oteplily dny, tak už to vnímám, takže prostě přišlo léto a automaticky jsem začala dělat ledovou kávu. A pak tady mám ještě pro Veronku takovéhle růžové balonky. Mám jich 20 a kamarádka má ještě přinést nějakých 10. Takže budeme mít dohromady 30 balónků, aby to tam měla pořádně vyzdobené. A na tohle musím mít 2 ruky. A pak jsem jenom koupila ještě na dort, co jsem dělala, takovéhle prskací čísla. Takže doufám, že jak to zapálíme, že to bude prskat, protože jinak to pokazí úplně celý dort. Ale hodně mě to zaujalo, tak to jsem jí koupila. A včera jsem dělala Verunce ještě dort Pavlova, nevím, jestli to znáte, ale to je takový vyšlehaný sníh, na to jde prostě šlehačka a ovoce. Chtěla jsem koupit jahody, ale ty v obchodě neměly, takže proto ještě musím zajet a doufám, že tam budou, jinak nevím, co na to dám. A myslím si, že se mi to povedlo, vůbec nemusíte jako řešit tohle, jo, to prostě nějak zakamuflážuju. Každopádně doufám, že to bude dobré, protože jsem to dělala úplně poprvé. A tak no, takže je to její dortík. Já jsem nechtěla dělat nic velkého, protože tam budeme jenom 3 a na druhý den jedeme zpátky domů, takže tak. Gazing at the blue of the night. Stars are filling up the sky. You take my hand in yours. Make our own constellations. I could say how much you mean to me, but it won't mean a thing. 'Cause words never sound quite right. Let's find our own kind of language. We've searched the whole world and all around it.
furt na ně čekám, furt. Já to tady držím asi 3 minuty. My jsme teďka vyrazili a jdeme na večeři. Jdeme na večeři, tak jsme se tak trošku zkrášlili. A Veroniko! Smě. Dobře. A teďka vyrážíme na večeři a chtěli bychom do Nuanu. A volali jsme tam, jestli jsme si mohli udělat rezervaci, ale bylo tam plné, takže se tam jdeme podívat, jestli už tam bude volno. A když tak máme plán B a půjdeme na takovou, když tak vietnamskou večeři, ale chtěli jsme zkusit tady ten Nuan, protože je prostě hodně dobrý. Takže jdeme tam a potom jsme si ještě na večer koupili Hugo Spritz. To je takové perlivé víno a je to hodně dobré, takže potom půjdeme už na pokoj. A strašně moc se na to těším, protože dlouho jsem nebyla takhle v restauraci a holkám to dneska moc sluší a strašně se stydím před něma mluvit. Je to takový rozumík. No, takže já farčím, ať si to s něma ještě dneska užiju. A mám to i se sanitkou. It's like jumping into the lake at night. It's my love too much, 'cause I feel like it's eating me alive. Do you feel the same? Caught up in the way we are made of the same pieces, color in the gray. All the light you gave is pouring out of me, yeah. Jump into the deep end, give you all my weekends, taking all the back roads, we can make the time slow. Tak my už jsme na bytě a já jsem si teď zašla do pokoje, protože se stydím před těma holkama mluvit. A určitě mě asi uslyší, ale to je jedno. Byli jsme teda v té restauraci Café Nuan a byl to naprosto luxusní. V životě jsem snad neměla jako lepší jídlo, bylo to výborné, dala jsem si takového malinového bifítra a potom jsem měla špagety s takovou špenátovou, no prostě špenátové špagety a kuřecí maso a bylo to výborné. Terka si dala vlastně lasagne a Verča si dala špagety carbonara a všechno to vypadalo jako božsky. Ty prostory tam, nejdřív jsme si mysleli, že se tam musí jít v robě, protože to vypadalo fakt jako hodně na úrovni, ale pak nakonec jsme byli rádi, že jsme viděli i ostatní lidi, že tam byli jako normálně slušně oblečení a ne v nějakých oblecích a tak, protože jsme tam nikdy nebyli, takže jsme nevěděli jako v čem tam jít, ale bylo to strašně moc příjemné a zase to bylo jako něco jiného, vyzkoušeli jsme něco jiného a určitě se tam jednou chci vrátit, ale stala se mi taková jako trapná věc, protože jak jsem šla platit, tak měli jsme strašně příjemného jako číšníka a já jsem jako se spletla, řekla jsem, že jsem měla ravioli, pak on jako ne, ale vy jste měla špagety a já úplně, aha, jo, špagety.
A tak to byla první trapná věc, že jsem si jako nepamatovala, co jsem jedla. A to jsem dojedla fakt chvilku před tím, co jsem šla platit. A potom se mě zeptala, jako jak budu platit, a že kartou. A vlastně já jsem to zaplatila hned a pak mi došlo, že bych mu měla dát dýško. No a já jsem to zapomněla. A vlastně hned jsem tam tu kartu přiložila a jako už bylo pozdě a bylo mi tak jako trapně. Tak chvilku mě to trápilo, jak jsem potom vyšla z té restaurace, protože byl strašně moc příjemný, no. Ale proto jsem si říkala, že to musím jít ještě jednou a když ho uvidím, tak mu dám větší dýško. A bylo to fakt jako luxusní, ale cítila jsem se potom ke konci trapně, co se stalo. Ten den byl jako fakt nádherný, jako moc jsem si ho užila, myslím si, že Verča byla hodně překvapená a jako bylo to spoustu práce. Musím říct, že pokud někdo chcete plánovat oslavu pro někoho druhého, ale ještě k tomu tajnou, tak fakt si jako vyhraňte hodně času a stojí to hodně úsilí a jako hodně nervů, aby všecko klaplo, jak má. No, ale jsem ráda, že už tohle mám za sebou a tak, no, takže teďka odpočíváme, pak jsme si šli ještě koupit nějaké masky, které si teďka dáme a hráli jsme ještě doma chvíli takovou hru. Bylo to moc opravdu dneska příjemné. S holkama jsme si popovídali o všem, o čem jsme mohli, protože my se málo kdy jako vidíme takhle ve třech, takže tohle je taky jako výjimečná situace. A zítra už jedu domů. Dneska jsem nějak moc nenatáčela, abych jako k vám mluvila, protože to, ne že by to byla honička, ale chtěla jsem si to taky takhle jako užít s holkama a ne furt mluvit do kamery. We keep on reliving as the moon is rising. I will keep on finding, jump into the deep end, give you all my weekends, taking all the back roads. We can make the time slow, betting on a feeling. We keep on reliving as the moon is rising. Hey, Dingole. Ah, yeah, yeah, but. Okay. Já si musím umýt ruky.